No, tak 12 let, nebo jak dlouho jsme to hráli, 250 repríz. Zažili si to zájezdy. No, zájezdy, všechno, byli jsme s tím všude možně. No, nejvíc jsme hráli v Ostravě, kde jsme hráli v Gongu a tam bylo asi 2000. Přes 2000. Ale že bychom takhle hráli s přenosem, že se na to můžou dívat lidi po celé republice, to ne. A teď už je to tak, že trošku si z toho děláme srandu. No, že zlobíme. Děláš prdel. Během toho představení, že tak jako se navzájem rozesmíváme. A... Občas jo, no. No. Ty vole, jdi na prdel, já se poslouchaj, co ti říkám. Já poslouchám, co říkáš, právě že poslouchám. Už pištěj vedle, už jsou slyšet. Teď to pro mě hlavně znamená, ať to všechno dobře proběhne, ať to odehrám jako vždycky výborně a nejlépe. Ty smrdí pojebaný a močmik na elektriku. Vy, kteří nás teď právě sledujete ze 129 kin. Takže máte 20 000 lidí, kteří vám budou závidět. To je úžasný, že je nesklameme. Část mého já už hrozně dlouho touží srovnat ti ten tvůj samolibý úsměv. No, chce ti papír rušeníčko, no. Je tu někde ucpaný systém? Ano, ano, tady. V koupelně mám sraček po kolena. Výborně.